No, jak to vlastně začalo s prací v Norsku? Já jsem vlastně se do toho ani nechtěla vůbec nějak pouštět. A začalo to dost nenápadně. Byla jsem do toho vzniku tady toho projektu dotlačena tak trošku shodou okolností a situacema, které mě do toho donutily. Samotnou by mě to nenapadlo a rozhodně jsem se do něčeho takového jako fakt nechtěla pouštět, protože jsem si tehdy ani nedovedla úplně představit, co to vlastně všechno obnáší. Teď už si to dovedu představit a je to opravdu neskutečně moc věcí. Takže vlastně my jsme v roce 2014 a vyrazili s mým partnerem poprvé do Norska. A od té doby jsme tam jezdili asi 3 roky, a když jsme se na konci toho 3. roku vraceli po delší době domů, tak mě začaly přicházet otázky od kamarádů, jestli bych jim neporadila s tím, jak si najít tu práci v Norsku. A později začaly přicházet i od jejich kamarádů a začalo se to stupňovat tak, že začaly chodit nakonec i dotazy od lidí, se kterými jsem neměla v podstatě nic společného. No, já mám jednu velkou nevýhodu, že jsem jako dost poctivý člověk a snažím se vyhovět každému vstříc nejlépe, jak dovedu. Což bylo v tomto okamžiku trošku problém, protože jsem psala úplně každému, psala dlouhé e-maily. A když se to začalo stupňovat, takže mi začaly psát cizí lidi a začalo jich přibývat, tak jsem začala přirozeně přemýšlet, jak to celé zefektivnit tak, abych byla schopná těm lidem pomoct. A zároveň, aby mě to nesebralo prostě kupu času, která by bez tak přišla vniveč, protože skrze ty e-maily jsem nebyla schopná jim jako tak důkladně pomoct. No, a tak vlastně začalo vznikat v roce 2017 ten projekt Pracuji v Norsku. Začalo to vznikat de facto na koleni a za pochodu, protože jsem všechno dělala sama. A jelikož jsem neměla finance na to, aby jsem si zaplatila lidi logicky, a včetně teda webu, po marketing, s ničím jsem neměla zkušenosti, takže jsem taky párkrát, několikrát chybovala a chybuju do teďka. Je to tak nějak asi normální, patří to k životu. A nicméně to, že jsem si to dělala sama, tak to de facto trvá do teďka. A nemám kapacitu na to, aby jsem si zaplatila lidi kolem sebe, takže jediný, kdo mi pomáhá, je jedna asistentka, kterou občas využívám na inzeráty. Jinak v podstatě jedu to celé stále celé sama. Takže se nedivte, že tu a tam je občas někde nějaká chybka. Dost často mi občas někde vyplyne nějaká gramatická hrubka, nejsem úplně zrovna češtinář, takže doufám, že někteří češtináři mi to prominou. A každopádně jsem si toho vědoma a budu se na tom snažit pracovat do budoucna, až zbyde více kapacity, tak se vrhneme na celou korekturu webu, ale myslím si, že to není aktuálně úplně to podstatné, co ten web má předat. Takže to tady k tomu mýmu začátku s tím projektem Pracuji v Norsku. Jinak a zpátky k tomu projektu vlastně jako takovému. Tak důvod, proč vznikl, nebylo to, abych časem založila nějakou agenturu nebo se stala jako zprostředkovávatel práce. A to vůbec nebyl ten záměr. Hlavní záměr byl ten pomoct lidem, kteří jsou aktivní a nebojí se převzít zodpovědnost sami za sebe, aby byli schopni si najít tu práci sami. Protože jak sama vím, těmhle lidem, a možná mezi ně patříte právě vy, a chybí dost často právě ty správné informace a mnohdy právě taky ty kontakty a prostě ty správné inzeráty, na které by se mohly v ten správný čas ozvat a napsat. A vzhledem tomu, že jsem si vědoma toho, co přesně chybí lidem v začátku, protože si moc dobře pamatuju na naše začátky, když my jsme tehdy neměli vůbec žádné informace. Nikdo nám nebyl schopen, ochoten pomoct, poradit a podat jakýkoliv info. Takže vím, jaká to byla jako bojka a rozhodně si myslím, že to není nutné. Protože když už někdo ty informace přeci má, tak je může předat dál. A o to se snažím, abych je předala vám
a abyste měli ten začátek mnohem snadnější. A za tím účelem právě vznikl Pracuj v Norsku, a konkrétně teda produkt a Navigátor za prací, kde jsem shrnula, jak jsem říkala, že jsem poctivá a snažím se vydat ze sebe to nejlepší, co dokážu, tak skutečně v Navigátoru je opravdu to nejlepší, co ze sebe dokážu vůbec vydat. Krom toho, že se to snažím aktualizovat každý rok a komunikuju s těmi norskými úřady. Takže tam je to opravdu jako to top ze sebe, jak vám já vůbec můžu pomoct. Každopádně to asi pomáhá, protože lidi mi dost často píšou, že do druhého dne našli práci a tak dál. Samozřejmě není to záruka. Stále to je na vás a stále je tam i otázka jako štěstí. Ale k tomu se ještě dostaneme, k tomu, jak asi zvýšit tu efektivitu a to štěstí trošku to mít naproti. Jinak já tady teda jako rozhodně nechci zatracovat nějaký agentury nebo tak něco, protože si myslím, že ani ty agentury nejsou tak úplně špatný. Ačkoliv člověku, který umí anglicky a má tak jako trošku odvahy prostě vyrazit na vlastní pěst, tak si myslím, že není nutný vůbec se vydávat do ruku agenturu a je mnohem efektivnější vyrazit opravdu na vlastní pěst. A to protože vyděláte opravdu o mnohem víc peněz, než kdybyste jeli skrze agenturu. Já nemám osobně žádnou zkušenost s agenturou, mám to jenom skrze doslechu, takže já nedokážu takhle soudit, hodnotit, ale co vím, tak oni to mají většinou, takže se platí jakási buď to paušální částka, anebo vám strhávají konkrétní částku z platu, takže vy se de facto ani nevšimnete, kolik byste normálně vydělali. Myslím si, že ty agentury jsou super pro lidi, kteří třeba jedou poprvé úplně do zahraničí a fakt se bojí a chtějí si to zkusit třeba jenom na měsíc, jenom jako zkušenost. A nezáleží jim na tom ani tolik, jako kolik si vydělají, spíš jim jde o tu zkušenost. Tak to si myslím, že může být zajímavý. Ale jinak pokud umíte anglicky, aspoň základně se domluvíte a chcete na další dobu nebo si chcete opravdu vydělat, tak rozhodně doporučuji jedna vlastní pěst.